No, z dálky je to dost pěkně poznat, víš? No, takže jak mám tady napršelo, už to mám sice zdokumentováno, ale tohle beru z verandy, i když ten dál, ale to může být dostatečně. Mezdanek a Tomáš. No, ale je vidět ty dva pruhy mojím okem, nebo tři pruhy, teče čistá voda. Hm, to je zlé.